Čau lidi, zvítám vás u druhého dílu Technic Packu, ale trošku jsem jako chodil a sbíral itemy v tom off-screenu, takže mám elektrickou pec, generátor a macerátor. A mám tisíc, udělal jsem si kabely, mám tin, tritep, a panely nějaký a MFUčko. A ještě mám posádku Bostonu 6 a tohle. To nevím, na co je, když tak pak napište. A tohle taky nevím, na co je. To mi taky určitě napište. Ale co mám? Mám Craft Guide. Udělám si, takhle si vezmu tohle, ne. A co jsem to chtěl. Už ani nevím, co jsem to chtěl. Baterku máme nabit, skoro. Ji dáme dobít. Mám ji nabitou. Takhle. A vlastně si teď konc. Tak. Si to podkopu. A vyjde mi to přesně. Nevím. To teď nebude. Jo, to všude, kde jsem to chtěl. To působí taková díra. Takže... tam takhle... A co se dá udělat? Asi kouknu do Craft Guide. Co jsem s tím mohl udělat, jako to, co by mě tolik nestálo. Já to myslím, že vím, jak se dělá. Myslím, že musím vypálit ten plyn. Jestli se nepletu. Tak možná do maceratoru, já teď moc přesně nevím. Co se děje? Už se to rozžere. Tým dost. Jsem nevěděl. A ten das, to se mi myslím, že taky na něco hodí. Si kouknu hned do craftingu, jestli se mi na něco vykapřit nedá. Zkusím
Zkusím vyplnit. Jo, ona je noc. A ukážu vám, jak to mám udělaný s těma solárními panelama. Tam nedá dát, jak se. A ještě jak se chtěl vědět, jak se dělá, když tak jetpack, aby ho mohl nějak časem mít. Když tohle se dělá takhle. Se dělá Birdbox. To je trošku těžší. To bude až za hodně dlouho. Nevím, co by jsem šel dělat. Možná si vezmu sebou 3-tap. A vezmu si asi nic. Chtěl udělat ještě takhle. Si chtěl udělat ještě jednu čestku. A toho za chvíličku víte na co. Kejbly si vezmem. Tohle si vezmem. Tohle si vezmem. Tohle si vezmem. Tohle si vezmem. Ještě jednu čestu bych potřeboval. Ale co dělám? Tohle je na tu novou čestu. Takhle udělaný. Takhle. Baterky. Takhle. Solární panely. MFU. Takhle. Takhle. To mám na tyhle pustky. A ještě nějaký dřeva potřebuji. Mám dvě dřeva z toho dřeva. Takže musím jít ven. Vlastně, když se vám fan nemá takový udělaný. A se pak ukážu ještě z toho zevnitř. Možná, no, určitě. Asi nakopu nějaký dřevo. Já to ty stroje dělám většinou v offscreenu, protože by vás nebavilo, jak to všude možné chodím. To já, když chci dělat třeba pět solárních panelů, tak to trvá někdy 5 hodin. No. Takže se nedivte moc. No, já si udělám tohle. Ne! To nevím. Nevím si, jak na co je toho. Tohle je tam celý to dost. Krát ještě na jednu larčestu mám. To není moc dobrý. A tam se budu
dávat tyhle vzácný. Takhle. A diamanty, ingoty, tohle. A ty do výšapy. Když to tak je problém. Stál na druhou stranu. Tady. Dám takhle. Dobře. Tak. Já vím, jak to udělám. Já si najdu itemy a v dalším dílu si najdu itemy a v dalším dílu to budu craftit. Takhle to já budu dělat. A nevím, co se jí budu dělat. Ještě další olej. Aha, to je tady u toho prostě. Když si vůbec hraju, to jsem tam easy, dobrý. Já si nechtěla hladit. Jsem si splet. Ale to nebá. A nevím, jestli jsou tu ty stroje s tou, s tím hovňourem. Jsou oni. Tyhle to nebudou. To je normální stroj. Tak ty budou tam vzadu. Já to obejdu, protože já ze skvěda mám takovou blbu. Počkejte. Jo. Už jsem tu? Počkejte. Když jsem tu. Jo, jsou to oni. Strašný den. Ale by to mělo párky z toho. Ale to je z toho stromu, takže je to jen. Mám dvě ty hovadiny.
tady to je. O, dokonce dvě město. Jak si to pojmenujem? Já vím už jak. A jde to divný místo. Divný místo. Proč mám pořád zaplý ten caps lock? Tak exit mám. Zdrhám rychle domů. Jdu domů, už se schovám. Na home jsem za chvíli. No na oleji jsem za chvíli, ale co ty na home? Takže vám se už takhle rychle stmívá. Když tak nahodím den, no. Že jako, když měl u sebe meč, tak je to v poho, ale já u sebe nemám ani dřevěný meč. Proto rychle pospíchám domů. Jak bych tam určitě ještě byl. A já se svezu. Za chvilku budu potkávat první zombie. Jako v týhle noci, myslím. Počkejte. Jo, říkám. Rychle domů. Tady mám vchod do domu. Kde ho mám? Tady. Jsem ho přešel. Fuj. Takže já měl problémy s frapsem. Takhle. Vrátím. Vždyť já měl u sebe s tou novou jsem debil. Zkusím. Něco z toho se dá. Tak já udělám. Tak já vyzkouším, co to je. No jim hodinku. Si to zkusím postavit třeba se. Do toho se něco nabírá. Já vám ukážu, teda já se vyspím, ukážu. Dobrý. Takže lidi, mě se vyplkl. A jsem to zpátky. Chtěl jsem vám ukázat, jak to vypadá tady. Je to vlastně dělaný takhle. Takhle je udělaný, nic moc. Tady si dělám ještě nějakou místnostku. Určitě si udělám místnostku tady. Thank you.
si dělám takhle. Jsem tu. Tohle si tak zjistím nějak. Tady mám špísek, ten se vyhodí teď na cestu. Na spísku, co mi za tím bude stačit.
technik pak se mi teda hodně moc líbí. 6000. Ale killer. Online. No a za chvilku budu končit. Tak co dělám takhle? Do Skype se nevšimujete, to píše killer. Jestli půjdu někam, nevím kam. Teď ne, protože točím. Zatím se mi to tady líbí. Nevšimá. To je dobrý. Takže si dělám. Takže, protože se s vámi loučím, čau.